Zdravíčko, zdravíčko, Gamer Emerald Game Room. Poslouchejte, minulou epizodu to už bylo po všem, ale během minulého natáčení se děly věci. Rip Vinfňa. Svět jde dál, čověče. Svět jde dál. Pracujeme na tom, co tady máme, OK? A nainstaloval jsem nějaký mod na výkon a vypadá to docela dobře. Jo. OK, přibližujeme se k těm 300 TPS, OK. Protože už to začínalo být docela zahlcený ta kolonie, jednak módama. A druhá věc má, jako je 7 různých třaskrys. Tak čo ona, hele, pojďme lovit. OK. Hele, kolik máme plastocely? Přemýšlíme, uvažujeme, OK. Plastocel, 207, 192, OK, matematika, moment. 400. OK. 415, OK, byl jsem blízko, dobře. To znamená, budeme mít plastocel na dvě zbroje, OK. Rimworldoidi, poslouchejte, OK. Nebo spíš ne Rimworldoidi, OK. My se pokusíme o ten úplně tradiční, ne DLCčkovej konec, OK. To znamená, vyzkoumáme pokročilou strojní výrobu, a následně, já se tady trošku nakloním, následně vyzkoumáme základy vesmírného letu, OK? A potom musíme vyzkoumat všechno tohle. A potom musíme postavit všechno tohle. A až postavíme všechno tohle, tak budeme mít vesmírnou loď, kterou můžeme odletět a ukončit hru, OK? Poslouchejte. Ty části té lodě vyžadují jednak plastocel, OK? Druhá... To už jsou roky, co jsem naposledy tuhle hru dohrál, ale vy aktivujete tu loď a po dobu jednoho nebo dvou dnů to bude nájezd za nájezdem, OK? Bude to... Hra na vás hodí úplně všechno, OK? To znamená, v tu dobu, co aktivujeme tu loď, chceme být nejpřipravenější, co kdy budeme, jo? To znamená, mít aspoň ty průzkumnický zbroje by bylo fajn. 140 na jednu plus 50, OK. Řekněme 300 nebo 200 plastocely na jednu je docela nářez, to máte. 200, 400, 600, 800, 1000, 12, 14, 16, jo. A ideálně bychom měli možná ještě nějaký kolonisty, tak počítejme tak 2000 plastocely, jo. Což znamená, máme jasnou prioritu. A to znamená, možná bychom měli brzo začít pořádat výpravy do jiných částí mapy a zkusit nějakou plastocel vytěžit. Velká otázka taky bude, kolik nám dá jedna ta ďáblová houba vlákna, jo? Protože na jednu tu zbroj potřebujeme 40. Jo, pokud nám jedna ta houba dá, já nevím, dvě koliesky a látky, tak to bude docela problém pro nás. Uvidíme. Hele, Customos dostaví ten rozprašovač, ať se nám to tady hezky rozrůstá rychlejc. A podle toho, kolik nám potom ta jedna dá, bysme značně rozšířili naše pěstovací houbovité kapacity, jo. Oni vůbec nejdou dát do té hydroponiky. Ne, OK. To je pěkně na houby, jo. Ale dobře. Tak zatím budeme těžit to, co těžíme. A uvidíme, co z toho bude dál. Lombard, hele, podívejme se na to. Chlape, naporcuj to. Dobře, jako máme 1600 masa, máme nějakou zeleninku, nějaký omezený množství zeleniny. Takže někam se zase s našima zásobama jídla posouváme, což je dobře. 80 rýže. Nikdy se nedostáváme do té míry, že bychom měli třeba 400 rýže v mrazáku, jo. Hnedka co to jako sebereme, tak to spotřebujeme. By mě zajímalo, jestli třeba, OK, rýže. Můžu někdy vidět, kolik mě to dá. Víno ze sklizně 6. Třeba brambory. Vlákně a kukuřice, víno ze sklizně 2, nutrihouba, onion, někde jsou brambory, neříkejte mě, že tady nejsou brambory, tohle není poprvé, co hraju tady tu bohem zapovězenou hru. 11, OK, doba růstu 5,8 dnů, 3 dny, OK. Tak to jde na stejno, ne? Rostou dvakrát tak rychle a dávám toho dvakrát tak rychle. OK, na druhou stranu, hele, pokud ty brambory rostou dvakrát tak rychle,
Tak to znamená, že Lutz a ostatní a Simon se o ně nebudou muset starat tak moc a budou mít čas na to zasejvat i ostatní věci. Hele, hele, pojďme přepnout na brambory. A případně, pokud nebudou mít žádnou práci tady, tak budou dělat nějakou z jejich dalších přiřazených prací. Okej. Okay. Bionické náhrady, to jsou teda věci. Ta mariňácká zbroj by byla dobrá, no, ale to bude... To bude takový zasraný plastoceli. Okej. Okay. Ale... Kompostování fekálního bazény. Fekálního kalu, jo. No dobře. Hele, tady střílny máme. Ideálně, tahle stojí 180,5 komponentů, ok. Jednu sem, ok. Tady ty strany nebývají zase tak pod útokem, ale člověk nikdy neví, jo. Hele, mohli bychom začít stavit náš restaurán, ok. Ne. Zoe, mosty. Někde byly zesílený mosty. Já potřebuji volet centrální vytápění. Brídge? Kde je Brídge? OK. Těžký mosty. Kdybychom chtěli provádět nějaký expanze sem, ale primárně, abychom mohli konečně zastavit tohle a postavit tady restauraci. Uvidíme, jestli to zastavíme úplně, nebo jestli z toho uděláme centrální vizuální bod, jo. Ukažte mě nosnost terénu. To jsou střechy. To je znečištění. Pole. Nosnost terénu. OK. Takže hele. Uděláme ji z mramoru. OK. Stavíme McDonald's, OK. Vizualizujte si, jak vypadá normální McDonald's, OK. To znamená, bude vchod, OK. Takhle bude vchod, hezký výklenek, tři dveře uprostřed, OK? Tři majestátní dveře uprostřed. Pak se to trošku tady rozšíří, bude nám to přes ty solární panely, ale s tím něco budeme muset vymyslet. OK, už teďka vidím, že to tady vypadá hulvácky a není to absolutně symetrické, to je výborný. Tak. A tohle bude hlavní jídelní část, OK? OK. Budeme... Okay. Ještě to trošku rozšíříme, jo. Tohle bude hlavní jídelní část. Aby to nevypadalo jako blbá krychle, tak budeme chtít další výklenky. Jak tady uděláme další výklenky, ještě nevím jak, ok? Neptejte se mě. Možná, upřímně. A tohle budou výklenky třeba na kvítka nebo na něco, jo. Ok. To samý dole, to potom vyřešíme, až tam nebudou ty solární panely, ok? Tohle je jídelní oblast. Potom, tady bude... OK. Jasně, tady je objednávkový pult, jo. Tady je objednávkový pult, OK. Tady bude vchod do kuchyně. Která bude tady. OK, možná o jedno ústčí. Kolik potřebuje, jak široký jsou ty stoly? Raz, dva, tři? OK. To by mohlo být. A tady bude mrazák, který trošku přesáhne, ale to není moc symetrický, OK? A tady by potom byly veřejné toalety, OK? Tak tady to je layout našeho McDonaldu, vážení, dobře? Tohle je to, s čím pracujeme. A jo, hele, nosnost terénu může... OK, nosnost terénu může na chvilku zaniknout, OK. Musíme potom nainstalovat ten mod, co přidává Randy Burgery, OK. A tohle zatím můžeme zrušit, to bylo jen tak demonstrativní. Tady bude průchod, takže to může být zrušený. A cesta do mrazáku bude i zvenku, aby to případně nemuseli obcházet celou restaurací. Tady budou tři dveře, OK. Tady potom bude vchod do toalet, takže tady taky nemusí nic být. OK. Hele, začněte nosit. Kolik máme mramorových bloků? Kulový, 84, fej, padej makat. Hele, mramorový bloky. Jen do toho, dokud jich nemáme tisícovku, OK? No, hele, masalato, to jsou teda věci. Jej to tam nanosí.
Protože jak víme, tak když ona to tam nanosí, tak ostatní na tom makají mnohem rychlejc. A nápad, ok? Poslouchejte. Bazén. Já nevím, jak velký budou... Můžu se někde podívat? Hygiena, ok? Bazény. Tady to nepíše rozměry, co? Já nevím, to by mohlo být... To by mohlo být tak... Přibližně takovýhle? To sem nevejde. OK, tak bychom tohle rozšířili. A poslouchejte. Bazén. Sauna. OK. A znova, abychom využili tady tu budovu, když už ji tady máme, pro jiný účely. Pokud chodí těch hostů víc, tak tady nebo tady bychom potom mohli postavit ten hotel. Nevím, jak tady s tou geotermální, ale možná bychom mohli mít elkovej hotel. A budeme potom potřebovat nějaký prostor, kde postavit tu loď eventuálně, jo. Tady je docela velký otevřený prostranství, který bychom na to mohli využít. Proti tomu bych nic neměl. Fajn. Hele. Luci. Chlape můj. Jak to tady je pokrytý těma lampama? Tady ty políčka nejsou, jo. Tady technicky ztrácíme jedno políčko, tak můžete ještě sázet sem. Ať využíváme maximální kapacitu našich slunečních lamp, jo. A hele, koukám. Ne, psychy, jo, ono se to jmenuje psychy, ale pěstujeme tam houbu. Ještě takhle, ok? Dobře, paráda. Tak, Kaden to tam nanosí, Tomber má blbou náladu, proč? Nerelaxuje. Čí to je problém? Tomber, čí to je problém, chlape můj, bratře v Kristu? Ale vy se tady ještě poflakujete, co? Mimochodem, už teďka si všímám, jak líp to běží, ok? Pokud máte 200 RimWorld modu. Fish, jak se to jmenuje? Ok, Fishery, nainstalujete Fishery a potom nainstalujete Performance Fish, ok? A vypadá to, lidi říkali, že pokud máte do 50 modů, tak neucítíte rozdíl, ale už teďka vidím, samozřejmě není to mega plynulý, ale už teďka vidím, jak to běží plynulejc. Protože předtím jsme na tu třetí rychlost dosahovali, já nevím, možná 200 TPS, teďka máme těch 360, kolik by téměř mělo být, jo? Tahle čtvrtá rychlost je jenom vývojářská, tam jakýkoliv další TPS jsou bonusový, jo? Kolik máme FPS? Jsem se ani doteď nevšim, že je to počítá. 30, ok. Konzolový gaming, let's go. Samozřejmě, že Tombert rozbil židli, proč mě to nepřekvapuje, kolik máme lékárníček? Protože, ok, nějaký tam jsou. Protože dost jsme jich spotřebovali při našich minulých eskapádách. Fajn. Záchvat steku Fate bude ničit náhodně předměty konstrukce. To by jako nemusela. Ale chápu to, protože Winfňa jako chybí mě. Upřímně víte co? Já vím, že nemáme jeho tělo, ale to neznamená, že bychom neměli mít symbolický hrob, ok? Kasamos, ty nejseš dozorce, vej, ty ji neuklidníš. Aspoň budeš stavět. Nevím, proč ničí můj barák, jo, já za to nemůžu, že Winfňa umřel, jo, ten vztek by se měla vylejt na těch mechanoidech, ale... Krucí písek. Ježíš, on jí nedožene, víš co, nech to bejt. Tomber dopadl do vražedného vzteku, rozhodl se zabít Zoe. Hele. On si možná myslel, že se rozhodl zavraždit Zoe, jo, ale ve skutečnosti se nerozhodl pro nic takovýho. Ve skutečnosti ho Kaden uklidní. Doufám teda. Okay. Tak ho zadrží. Takže zase ztratí svoji roli, debil, že jo? Opět, vězení se prokazuje jako skvělá volba pro naše vlastní kolonisty. Padej. A padej prosím tě pro ty věci. A pak si dělej, co chceš, jo? Hele, já koukám, že fakt s tím stavením není problém, že oni by nechtěli stavět, problém je, že oni tam nechtějí nosit ty věci. Já jsem myslel, že nosení věcí na konstrukce je součást stavení, ne nosení. No, ty vole. Okay. Přináší plány pro konstrukce. OK, tak někdo musí být prioritnější nosič. Bimbo. OK. Budeš nosič uklízeč. Jak se vůbec učíš, chlapečku? Učíš se dobře. Fáze růstu 4. Znamená to teda, že až on dosáhne toho dalšího věku, tak budeme mít na výběr...
Tato fáze růstu, volba jedné vášně z jedné možné, volba jednoho rysu ze čtyř možných, ok. Ok, takže čím více učí, tím na výběr tam budeme. Hele, ono, udělat si ty rozkrok gobliny je docela dobrý způsob, jak dosáhnout vašich ideálních kolonistů, koukám. Protože si je můžete ukreslit k obrazu svýmu. Hele, myslím, začíná to vypadat dobře, ne, že ne? Tady se pěstuje, seno máme, zvířátka budou mít co papát. Heleme se, dějou se věci, jak dlouho to vydrží, to nevím, ale dějou se věci. Kate, Kate, ty nejsi stavitel, to nemáme vápe, z čeho to děláme? Z mramoru. To nemáme mramor? Aha, tak proto to tam nechceš nosit, to chápu. Simone, nejsi řemeslník, jo? Ty jsi navíc, myslím, mizerný řemeslník, viď? Customos, ok. Hele, to znamená... Mohli bychom mu tam nanosit ten mramor. To je břidlice. To je mramor. Okay. Máme nějaký prioritní tahače? Nějaký tam jsou, tak oni to otáhnou. No paráda, podívejme se na to. Ti dva se tady mezi sebou hádají, jo, ale aspoň pracujou. OK. Povídají si o tlustých lidech. By mě zajímalo, o jakých tlustých lidech se konkrétně bavěj. Krste, pitomec spadne z jedné židle a podívejte se na to. Okay, těžký mosty. Bazény. Opravdě, já myslím ale, že to tady budeme moc nechat otevřený. Že si budeme moc nechat přírodní element. A mohli bychom to ale zaplotit, protože jinak do toho pitomci stoupnou, špadnou. Ne ten akvatický, ale nějaký normální. No. Okay. Koukám, možná nám to bude trošku zacánět u našeho objednávacího pultu. Možná nějaký objednávací pult nebude ani potřeba. Nebo spíš na něj nebude místo, případně může být tady? Okay. A budeme mít takhle přírodní element. A tady budou takhle stolky, tady někam se nacpe nějaký stolek, dobře. Fajn, Zoe, u tebe ty výzkumy nepotřebujeme tak nutně, tak pojď pomoct nosit. Jenom to tam nanos, nemusíš to ani stavět. Nosení věcí na konstrukce by mělo být součástí konstrukce, a ne součástí toho druhého nošení. Okej. Okay. Zoe, dej si voraz. Tobě to moc nejde, to stavění, koukám. Okej, okay, nevím, proč taháš obyčejnou kůži. Tohle řeší popravdě docela jednu velkou moji rimworldí. OK, bazén. Záhadu. Tom, proč stavitelé nestaví, i když má jedničku. Hygiena? Kde je bazén, ukažte mě ho. To bude asi relaxace, co? Heleme se. OK, tady by se s tím dalo něco udělat. Bazén. Bazén se používá pro hydroterapii či relaxaci. To se mně líbí, OK. Trošku luxusní kolonie. A pak až přijdou hosti, tak se jim tady bude líbit a nechají nám tady nějaký penízky, no ne? Tak to má být. Hej, padej makat. Kate, můžeš ji prosím tě skočit pro ten mramor? To už jsme ho nanesli. Nebyl někde tady? Tady je další mramor. OK. Podí proto, prosím tě. Ať to stará babča nemusí tahat přes polovinu mapy. Ty toho navíc uneseš hodně. Ty nemáš problém těch bloků vzít hned několik. No, fej si tam proto trajdí tady v minus devítkový zimě. No, heleme se na to. Tak, a fej může začít makat a nemusí proto tahat. Proto chodit. No, má to hnedka za rohem, tak se nám to líbí. Jsem spokojený s naší... Okej. Chtěl jsem říct, jsem spokojený s naší nemocnicí, ale nelíbilo se mě, jaká míra infekce tady je. Už to kleslo na 20. Tak nevím, protože tady bylo tolik zahmyzených, bacilatých lidí, ale už to zase kleslo. To je dobře. Tak to rádi vidíme. Nevím, proč jsou drogy v base, nějaký zatracený kontraband. Někdo půjde na samotku, jak to tak vidím. Ale Kastamo se dostal z té závislosti. 14 má absťák.
Protože já koukám, že tady žádný budíčky jako nemáme, jo. Okay, Kate. Udělej 40 budíčků, okej? Okay? Ne, nepřehánějme, okej? Okay? Udělej 20 budíčků. 5x 4 je 20, že jo? Od tý jedný, po tý jedný Alan Wake epizodě mám doteď ještě noční můry, okej? Okay? Nevím, kam ten budíček nosíš, ale dobře. A do automatu pro hosty. Fajn, může být, proč ne? Lombard, líná kost. Pálí se v nemocnici místo toho, aby vařil. Žádný takový. Tak, a Kastamos bude mít nějaký drogy. Bude mít vtipnou drogu. Nějaký fentanyl. To jsem nějaký... nedobře osvícenej, co? Oslepuju se lampou úplně bezdůvodně. No, fajn. A Kastamos si může zase užívat života pro jednou. Nevím, jak dobře se mu spí na té lampě, ale dejme tomu. Chvilku jsme viděli naše náměstíčko. Koukám. Zase mu můžeme říct s Bohem teďka s tím mrholením. Geotermální vytápění. Archeologie. Zesílený okna, ok. Zesílený sklo. Může být. OK, návštěvníci z frakce Končící impérium, zdravíčko, kolik? Ježiši, kde 7? Kde já mám brát 7 postelí pro vás, chtěli? To je hrozný, ale tohle. OK. Máme 2 normální postele pro hosty. 3, 4, 5, 6, 7. Kastamo se užij si. OK. Tyhle jsou zadarmo, dobře? Můžete se prát o to, kdo bude spát na koberci a kdo bude spát na parketách, vy hulváti. To znamená, měli bychom sem dotáhnout nějaký jídlo, takže Tombard, koukej vařit. Protože ti pitomci nebudou mít co žrát. Tombard vaří, no, jenom všichni ostatní. Ale tohle není dobrý. Ale tohle není dobrý, chlape. Měl by se zošetřit. Jsi v silný bolesti, jo. Padej. Krvácíš tady, ty pitomče. Padej do té nemocnější postele. Kdo ještě umí relativně dobře vařit? Kastamos, ok. Padej. Dobře, možná to nebyla lenost, ok. V momentě, co krvácíte na svém pracovním stole a sporáku, tak myslím, že už to není lenost, jo. To myslím, že už je potom vážný zdravotní problém. Kate? Jestli umlátíš tu bumalopu, ty pitomej idiote. Ok, to byl Kastamos za Simon, ne ta bumalopa, chvála bohu. Protože kdyby ji umlátili, tak ona vybouchne hnedka vedle těch dřevěných baráků. Dobře. No, láva. Jídlo tady máj, budíček tady máj. Kate velebila osobě jménem Lutz o něčem. Velebila, jo? Dobře. Jo, protože vaříme jenom do 30 prostých a 30 prostý máme. OK. Per. Můžeš tam nanosit cihly, já vím, že chceš spát, ale pojď nosit cihly. To je stejně tak dobrý jako spánek, no ne? Prosím tě, kdo by rád spál, když může místo toho nosit cihly, no nemám pravdu. Ruci písek. Kolik jich máme? Kulový máme, OK. Pej to pěkně fláká, koukám. No, ona pracuje na té vrtačce, máme 600 oceli. Takže úplně na to jako nekašle. Ustro. Taky. Všichni teda, kdo jsou relativně dobrý, jsou baviči, jo. Kastamos ne, ten uráží všechny naše hosty. Ještě jsem neviděl, že by se Kastamos bavil s někým, komu se to jako líbilo. Jupí cihly 64, ok. Mě na role. Ty nemáš roli, viď, Tombard. Protože jsi blbej idiot. Protože jsme tě museli hodit do basy. Ok. A budeš znovu turbo cihlojt. Hosti se účastně, jo? Nebo tady Ober jenom medituje? Poblíž havaroval propagandista jménem Hank Schrider se svým přepravním modulem. Je z frakce Poison Group. OK. Lékařství zemědělství. Ekolog hbitý překrásný.
Ale je Poison Group někdo, s kým si můžeme zlepšit vztahy? Ne, ty budou vždycky nepřátelé. Kejt se účastní změny role. Hele, tak máš asi smůlu. Opustit změnu role, OK? Pojď ho zajmout. Chceme tě naverbovat? Protože my potřebujeme kuchaře, ty neumíš vařit. Sebereme ti orgány, OK? Jak to tak vidím, bohužel. Pokud si nechtěl přijít o všechny svý orgány, napadlo tě stát se kuchařem? Ne. Protože kdybys měl dobrý vaření, je velká šance, že bych se tě pokusil naverbovat, čeče můj. Víš? Taky, jak jsme viděli u těch mechanoidů. Kde je ten sprayer ty pěny? Okay. Tady a možná takhle uprostřed? Může být tady. A víte co, upřímně možná tady a možná tady. Ok, zatím jenom jedno. Protože když tady mechanoidi nám utočili na tu zej, tak to byl docela nářez, jo, co se těch plamenů týkalo. Ok. Uvědomuji si, že pokud někdo bude procházet dveřma nějaký útočníci, tak ten protipožární bazmek je jim přímo vystavený. Nevím, jak jinak to udělat. Možná. Ty protipožární jsem, ale to znamená, že eventuálně tam budeme muset natáhnout ty trubky na hovínka. V tomhle případě na vodu, ale jsou to i trubky na hovínka, ok? Hele. Harfa, jo. Moderní světla. Jiný barvy světel, jo. Improvizované výbušniny, krystalizace. Penoxicilin, prevence onemocnění. Prevence moru a malárie zní dobře. Já nevím jak vy, ale já rád předcházím malárie a moru. OK. Závislost na psychitu, no výborný. Hele, necháme tě uzdravit a pak ti vezmeme orgány, OK? A pokud to přežiješ, asi nepřežiješ, protože ti vezmu i srdce, ale pokud to přežiješ, tak tě pustíme. Vždycky, když nahrávám RimWorld, tak si říkám, měl bych nechat otevřený okno, aby mě slyšeli sousedi, protože ty věci, o kterých se tady občas bavíme, jsou dost zajímavý, ne, že ne? Fej, Luci, kdokoliv, padejte dělat mramor. A budeme chtít, OK. Co se nábytku týče v našem McDonaldu, OK. Nábytek. Co je tohle za stoleček? 1x2 skládací ze dřeva, OK. Dobře. Teďka. Někde by tady měly být ty malinký, 1x1. OK, budeme mít nějaký sedící spoty i tady. Dobře, hele se, OK. Pojďme k tomu, napasovat židle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Záleží vždycky na tom, kolik přijde hostů, jo? Deset. Jedenáct, 12, 13, 14. OK. To si myslím, že je solidní množství míst na jezení, no ne? Kdybychom mohli mít nějaký rybičky, který bychom viděli, jak v tom plavou, to by bylo skvělý. Hele, Bobert, ty máš astma, veď? Pojď se mu na to mrknout, Kate. A jinak, prosím tě, pojď tam nanést ty věci. Potom tam nanést nějaký cihly.
Nanesem cihly. Luc to tam, Luc na tom snad mákne. A bude tam dokonce i co naníst, okej, okej. Takže tady by byly takhle potom toalety, okej. Takže Luce, ještě potřeba by zmáknul na dalších celách, holomku. Začíná se mě to líbit, čeče, ne, že ne, ale začínají se dít věci. Zatím to vypadá dost sterilně, vypadá to... Jsem viděl, dejte mě chviličku, viděl jsem extrémně prokletý obrázek. Jak McDonald vypadal v letech 80. století nebo v letech 1980 nahoře. A jak vypadá teďka, jo. A já se možná omlouvám, pokud jsem nudný hovado, ale mnohem radši bych měl sterilní korporátní prostředí, než mýho spánkovýho paralytického démona, jo. Odsaď jako pocaď. Takže možná, když to bude trošku sterilní tady, tak to nebude úplně od věci. Tak to nebude úplně na škodu, jo. Hosti nemají co žrát. Čí to je problém? Můj nebo těch hostů? By mě jen tak jako zajímalo, jo. Hej, Zoe už jim to tam nese. Luc maká na šutrech. Kate, pojď jim to tam odnosit. Okouzlen, okej. Když nám ti hosti zanechají nějaký dary v podobě 2000 plastocely, tak bych se jako nezlobil. Okej. A budeme chtít okna, okej. Je to jako zeď, ale jde skrz ní světlo. No to je paráda. Potřebujeme sklo, kde uděláme sklo? Okej. A, okej. Potřebujeme písek. Kde sakra sebereme pejsek? Můžeme ho dělat i z oceli. Můžeme ho dělat z oceli, to je sice pěkný, ale já bych nerád. Můžeme jako písek schrabat někde tady. Okay, tak ho děláme z oceli, jo. Nevím přesně, jak to funguje, ale dobře. Hele. A budeme ho chtít. 35 prozatím, ok? Heleme se. Tady teda bude pult, tady budou věci, kde si berou ty jídla, ok? Tady budou ledničky. Měli se, ok? Dobře. Hele, nenechali nám dary. Nenechali nám dary, ale zase se tady nepoflakují moc dlouho, jo? Takže to budou jako výhru. Reflexní luk, kakao, klasický umění, procedury plodnosti, to je asi dobrý. Nouzový potravinový balíčky na cesty by nebyly úplně špatný. Vodní nám je k ničemu, když to je většině zamrzlý. Odvodňovací čerpadlo. Mariňácká zbroj, bioplastika. Dokáží provádět různé biologické úpravy kolonistů. Jsou pro transhumanisty. Pokročilá munice nás nezajímá. Odstřelovací kanon nezní špatně. OK. Náhradní zaměřovací souprava. Zvýšení přesnost střelby tvých vojáků. Zajímavý. Pračky. Dejte mě pračky, ok? Ať můžeme začít konečně prát. Hele, ta vánice je teda docela nářezala, ne, že ne? Pěkně nám to tady vaje. Nebudu ti dávat žádný dárky. Ale sami toho máme málo, ok? Vy mě dejte dárky, vy mě dejte dárky. No podívejme se na to. 300 hodin v téhle hře a teprve teď jsem si uvědomil, že nosení a stavení není jedno a to druhý. Proto samozřejmě, že nosení a stavení není jedno a to druhý, ale čekal jsem, že když mají stavení jako první prioritu, ale nejsou tam nanošený ty materiály, tak tam nanosej ty materiály. Tohle dává mnohem víc smyslu. Potřebujeme víc nosičů. Hej, budeš to mít taky jedničkový. Luci, ty už máš spoustu jedničkových věcí. Upřímně Kate, protože ty to děláš rychle. To budeš urážet, co? Kastamose, per, nebudu ti zastavovat, budu tě v tom podporovat. OK, Tomber se tě pokusil zastavit. Koukám, Bimbo už a Kastamos už prototypujou, dobře. Nevím, jak jim tady chutná v těch minus... Nejsou ani minusový, OK.
těch 4-stupňových mrazech. Okay, dejte mi chviličku, odpovím na SMS. Okej, pojď tam prosím tě, nanosi to dříví. Protože asi bychom to mohli zastavit těma mostama, jo. Ale stejně tolik jídelního prostoru nepotřebujeme. No, heleme se na to. Fajn, a ještě nanos tyhle věci a bude to. Samozřejmě, taky bychom potřebovali nějaký dveře. Nějaký dveře by nebyly úplně od věci. A pokryje jenom dvě, sakra. Okej. Okay. Tak uděláme tři normální takhle, dobře. Jedna obyčejná. Sem, k zadnímu vstupu. Jaký styl dveří chceme? Skleněný, okej. Okay. Víte co? Hej, můžeš, nebo někdo, kdo tady neumírá nudou, můžete prosím udělat to sklo? To jste neudělali ani jedno sklo? Hele, vy prvíti. Okej. Okay. Protože to na mě bude držkovat, že nemám ten materiál, a já to chápu, ale... Vole? Ale chci to aspoň položit. Dostáváš z tohoto sklo? Ty to svaříš? A, ok, tady je. On je tak průhledný, že jsem myslel, že je neviditelný. Takový ten typický gag, kdy... O čem to mluvíš? Mám sklo. Skleněná tabule. Udělej sklo. Vyrobit sklo. Sklo a skleněná tabule, nejsou to samý? O čem to mluvíš? Dveře. OK. Já vím, já se chci podívat na ty informace, vole. OK. Produkce. Sochařský. OK, Glassworks. Dobře. Tak na to postavíme další pracovní stůl. Stejně tady máme volný místo. To je bordel. Takže hádám, že skleněný tabule ještě musíme zpracovat na skleněný desky. OK. Udělat sklo. Kamenné kusy. K čemu děláme ty skleněný tabule, když je stejně nemůžeme použít? No... Okej, okay. Kate. Ha. K čemu nám jsou teda tyhle zasraný skleněný kusy? Může mě to někdo vysvětlit? Okej, okay. Z jednoho kamenného kusu udělá velký množství skel, okej. Okay. Není to, že jeden kamenný kus udělá jedno sklo, dobře. Můžu konečně postavit ty blbý dveře? Já přísahám bohu. Děkuju. Nehorázný tohle. Okej? Okay. Kdybychom to udělali takhle? Proč ne? A víte proč? Protože tady potom může být květináč nebo nějaký zkrášlovátko. Tady nebude nějaká cedule, co? Okej. Okay. Budeme muset nainstalovat nějaký módy, co nám dají McDonald's cedule, hele. Jak to tak vidím. Dejte mě, automatický dveře. Oni tady jsou i širší, jo. OK. Ale dejte mě, prosím, normální. Automatické dveře 1x1. Z mramoru se budou otevírat pomalu. Ze dřeva, dobře? To stojí komponenty, samozřejmě, že to stojí komponenty. Dobře, ale změna plánu, dáte mě dveře ze dřeva, dobře? Nebudeme to komplikovat. A dáte mě dveře ze dřeva sem, na hajzlíky. Dáte mě okno, který přijde sem a sem, je to jasný? Okej. Okay. Nininka se celou uzdravila, já jsem ani nevěděl, že byla nemocná, jo? Takhle vám to povím na rovinu. Tak. Budeme potřebovat lednice. A budeme chtít, ježiš, tady toho je. Budeme chtít. Tyhle jsou nástěnný, jaký je v tom rozdíl? Absolutně netuším.
OK, můžeme vyzkoumat pokročilejší? Kde to bylo? Storages? Industriální lednice. OK, potřebujeme... OK, Zoe, komáš něco jiného, dobře? A odsaď to nanesou sem a tady budou lednice na různý typy jídla. Protože tady máme jenom jednu lednici a musí nějaký jídlo tahat do mrazáku, když už ta lednice je zaplácená. Třeba tady customos... Kdo tady do prdele grilluje? OK, chtěl jsem to svíct na customose, tady Tombert grilluje, dobře, z nějakého důvodu. Užívá si života. To vaříš? Granule, aha, dobře. Dej jim napapat. Houbičky rostou, hele, 80%. Tak se nám to líbí. Dobře. A uvidíme. Ty brambory by měly být teda pro nás výhodnější, no. OK, aj tohle seno roste, ne žádným extra tempem, ale roste. Tak dejme tomu. OK, ty si odpočneš a potom půjdeš tahat mramor, jo. Mě to mrzí, ale je to, jaký to je. A že ho tady teda máme, viď? OK, začíná to vypadat vizuálně zajímavě. Potom teda potenciálně nějaký mezi uličky, proč ne? Můžeme udělat venkovní střechu? Že bychom jenom zastřešili tuhle část, aby nepadal sníh na to náměstíčko? Tady ty relaxační věci bychom potom měli z toho náměstíčka odníst. Upřímně, tyhle solární panely by měly jít do hajzlu. Ne jako, že se jich zbavit, ale jenom je přemístit, třeba takhle k těm zdem. A... Nikdy nevím, jestli to jsou soply nebo krev z toho nosu, jo? Naštěstí tentokrát to jsou soply. OK. Zoe, industriální ledničky. A budeme teda chtít někam přemístit ty relaxace, takže tady by mohlo být hřiště. Hřiště s mortarem. Ale máme 20 dělobuchů, to není špatný. OK. Kdo se hroutí? Pej. Se nedivím, když celý den pracuje v dolech. Ale jsou slušně vybraný. Až Zoe dodělá tenhle výzkum, tak nebudeme chvilku zkoumat a místo toho bude hledat, protože bychom taky potřebovali, OK, tady máme ocel, ale my bychom potřebovali také najít tu plastocel. Zlato, plastocel, nějaký ty vzácnější kovy a materiály. Hledáme se na to. OK, nemusíš lovit krysy, můžeš ulovit zajíce a mývala. Nainstaloval jsem mimochodem mod na křečky, nevím kdy nebo jestli je někdy uvidíme.